Jsem si pytel. Ježíš Kriste. Já mám tamhle. Tak to je. A to si myslím, že to je. Plán je takovej, že bychom vás rádi poprosili, kdybyste nám pomohli zasadit ty stromy. Nebo takhle, ještě první bude tady ukázka cvičených pejsků, které předvede Míša. Připraví si nějaké překážky a potom bychom se vrhli na ty stromy. Jsou tady 4 tým lídři, potom byste si vzali kytlíky a projde se les. Já nevím, kdo tady už byl na té akci. Nikdo? Nevím. Tak prostě se seberou odpadky, co najdete, to najdete. A když naplníte ten pytel, nechte ho od té cesty, pan Skon bude jezdit sterou a ty pytle se zase odvezou. Na konci tady zahranice budou připraveni, ty psi nekoušou, jo, nebojte se. Na zadní hodce jsou připraveni 2 poníci, který svezou děcka. Jo. A kdo bude chtít, děti, se svést na koni, pojďte ke mně, dostanete kartičky na to. Kdo chce na koně? A pro ty, kterým se to zalíbí, ahoj, pro ty, kterým se to zalíbí, to sázení, na konci jsou připravený další stromy. Není to prosím vás podmínkou, nechceme vás jako zničit úplně, ale kam si stoupí, je to pro dobrou věc. Speciální. Já řeknu, že si dáme lese. Takže já tady mám dneska své 2 pejsky a můžu vám pak děti půjčit, kdybyste chtěli. A můžete si s nimi zaběhnout to, co já s nimi poběžím. Neviděla, předkládali bola. Já vám ukážu, jak na to. Tak chce někdo pejska učit? Chlapečku, můžeš si vybrat pejska, kterýho chceš pejska. Dívej se, Ondro, pokud uděláme dělat. Tak jak chceš pejska? Tak jo, tady máš myšku, řekneš před a slalom, jo? Tak jo, já ti podržím. Co tam? Kdy Honzo ne? Slalom. Co? Dobrý je. Hezký. To je rozený pán. To nebo? Ne, tam. Jo, on to tam musí hodit, jo. Jo. A chceš tohohle nebo toho druhýho? Tak jo. Před a slalom, jo? Musíš hodně běžet, ona je rychlá. Hezký. No. Teresa. On by tam začal běžet. Ona se jich chudák bude, tak ať si vezmu toho menšího, ať si vezmu samce. Bych to zatlačil, on se ti vrátí. Takže máš úplně přesně. No, tak
je teď kousek tobě. Malinka to. Já už taky Vy, to. Dobrý, šikovný. Artur. Pytel, protože to fakt jako... Proč ten nevypráví zvládl? Tam se bude nacházet takovýhle věci, jako... A to upadlo to. Tak jdem dál, ne? Mami, jak těžký jsou tyhle pytle? Ahoj, Teresko. Ty máš krásný okoroše. Tak se vezeš potom. Kde ten taxista? Vezeš se pomáhat.